Luši se Slaví jste prohráli druhý zápas před kola play-off 3-4. V čem byl největší rozdíl oproti tomu prvnímu utkání? Tak rozdíl byl v tom, že soupeř dal góly dneska. Myslím si, že my jsme jich dali minimum z těch příležitostí, z toho tlaku. Jsme jich dali málo. Je hlavním důvodem té dnešní porážky, že se vám nepodařilo využít všechny šance nebo alespoň většinu z nich, protože spousta jich byla vyloženě gólových? Určitě to je hlavním důvodem. Hlavním důvodem je ta, nebo jsou ty přesilovky v průběhu druhé třetiny, které jsme měli rychle po sobě jdoucích za sebou a tam musí přijít gól. To je jednoznačný. Odehráli jsme ty přesilovky dneska asi nejlíp za poslední dobu, možná i v sezóně, dali jsme z nich jenom jeden gól, to je málo, musíme těch gólů. Ta efektivita, ty přesilové hry musí být pořád vyšší. Vám se při tom zápas vyjel podle vašich představ, byli jste 2-0, 3-1. Zdálo se, že kontrolujete vývoj, nicméně Slavia obrovskou bojovností dokázala v té třetí třetině otočit. Co bylo špatně ze strany Pardubic? Je to o těch gólech, to znamená, před každým gólem přišla nějaká chyba. A díky každému tomu gólu oni se vlastně dostali do zápasu, ať už na 2-1, na 3-2, se úplně vrátili do zápasu nad tím gólem na 3-2. Myslím si, že i tu třetí třetinu jsme začali aktivně proti těm minulým zápasům, který jsme třeba v těch zápasech domácích, v kterých jsme vedli, začali jsme pasivně. Dneska to bylo jinak, dneska to bylo správně, bylo to dobře. A pak přišli zbytečně zahraný, zakázaný uvolnění. Tři buly u nás ve třetině a tam jsme se dostali tak po takovej trochu potlák a přišly tam chyby a spadl tam gól na 3-3, což bylo, pak jsme zase chtěli hrát, zase jsme tam, myslím si, měli příležitost. Dobrý útok a z breakový situace dali na 4-3, navíc takový smolný gól, který tam propadnul do se štěstím. Takže bylo to o gólech, no. Tím ten zápas určitě byl jiný než včera, oni včera nějaký šance nedali, my jsme je za to potrestali, dneska to bylo přesně obráceně, i když ten výsledek je jakoby jenom o gól, včera to bylo o 3, ale ten úplně stejný vývoj prakticky, dá se říct. V pondělí to byl boj, dneska ještě větší a dá se očekávat, že v Praze to bude úplně největší i vinou toho, že slavistické kluziště je menší. Takže změní se, řekněme, ten hokej spíš opravdu ve válku, když to řeknu obrazně. Tak takový je playoff, boj to je. My jsme hokejovější, takže oni to vynahrazují agresivitou, nebo snaží se to vynahrazovat agresivitou. Dneska jsme to měli potrestat, tu agresivitu, protože jenom těch faulů tam byla spousta ještě a tam jsme to nedokázali, ty přesilovky jsme nedokázali dát. Čekám něco podobného, budeme se snažit být aktivní. Myslím si, že jsme na Slavii odehráli letos dva velmi dobrý zápasy a věříme si tam určitě, i když to kluziště je menší, ta hra bude jiná, tak si věřím, že tam budeme hrát dobrý hokej, stejně jako dneska. Budeme se snažit hrát aktivně na puku a věřím, že se to zase překloní na naši stranu.